Novoroční ohňostroj. Tradiční novoroční ohňostroj letos nebude v prvních sekundách nového roku, ale až na nový rok v podvečer a budou si ho moci užít i děti, které tak v minulých letech o tuto podívanou přišly. Sraz je tedy 1. ledna 2017 v 17 hodin na náměstí 28. října v Orlové Lutyni. Redakce. To nemá nikde. Orlova je výjimeč výjimka, že si to byli nový rok večere. Všichni si ty dvěře. Já můžu.